zatáčíš, to. Chytím tě. A počkej. A chytím. Co to bylo? A počkej. Co to bylo? Ježiši. Teď jsem se málo nekážu brečet z toho. Že tě chytím. A počkej. A počkej. Aby se z toho nerozbrečel. Aby si... Jo. Co to bylo? A počkej. Počkej. Už dost. Pojďme papat. Počkej. Půjdeme papat. Pojď. Já tě zle. Pojďme papat. No, papat. Ging. Tak už je špatný, když je to ging. To je dobrý. To je všechno. Ještě rvě. Jo, a to je pěkný ten. 180. Pěkná porce. 180, jo. Tak to už má večeři, ale ne? No, 6 hodin.